a zdravím vás u dalšího videa. Dneska to bude pravda, pravda nebo... OK. Dneska to bude hra pravda nebo lež. Jo, a budu se snažit být chytrý. Ano, o tom tahle hra je, takže... Jdeme na to! To je Unity? OK, hrát. Hej. Hej. OK. A sice to nevím, ale typnu si, že jo. Já to mám až takhle na hlas, pojďme výborně. Ano, ale počkat. Ano. Počkat jako... Au. Ano. Možná. OK. Ano, pravda, sice nevím co, ale jo. Určitě. Určitě, lidi, určitě, já jsem to viděl prostě. Ne, ne. To nevíš, že krteky šíšalí. Něco v tom nevím, ale dáme, že jo. Hyp. A jak jste správně, hoši. OK, co tam mám? Já si to potřebuji posunout. Posa je druh africké vosí. Nevím, asi jo. Fuj, nesnáším ten zvuk. Ano. To je lehké. Ne. Hej. Ho. Já neumím latinsky. Ale umím tu jako... Děkuji, nevíte, protože jsem to hrál a pamatuji si to, že jo. Co to je? Teplota v alkoholu. Já jsem to věděl, že to bude špatně. Reklama. Eva and the King's Return. Oh my god. OK, nemám zájem. Co je? Takový ne? Možná? Co je? Co změníš? Možná? Já už prostě, já to nepřežiju. Tohle můj mozek prostě nepřežije. Jo, mám myslím takhle velký na tohle, jo. Jak moje ukurvání, tudy, tu já tady umřu, hoši. Lidi, já jsem úplně spocenej, tyjo. Já to zase umřu. Já tady umřu, chápete to? Ne, ne. Tak proč dávám pravda, když je to ne? OK. Já fakt umřu, hoši. Lidi. Já jsem už mrtvý jako. Já tady umřu, lidi, chápete to? Já tady umřu. Zaklo se to? Hej. Tady umřu. Já to nepřežiju. Prostě já. Sorry, ale já prostě já ne. Takže tohle by mohlo být z tohohle videa všechno. Nebo to fakt nepřežiju a čau.